tady nový ask. Dobře, jsem zaostřenej. Jste totiž profesionální pohled, tak chci, aby to bylo na 100% jasný. OK, takže jsem na post, na náš Facebook dal post s fotkou, takovou kompilaci fotek s tímhle s tím oblekem jednorožce. Je to jednorožec? Ano, to není dildo, je to jednorožec, jo? Jednorožec, jo? Jsme skoro vyhnutý druh, jo? Takže tady máme první otázku od Kuba. Já nevím, jestli říkat příjmení, prostě od Kuby. Myslíš si, že vaši fanoušci kladou tak debilní dotazy kvůli vaší předchozí tvorbě, nebo jsou jen retardovaní? Co ti na to říct, kamaráde? Já si myslím, že od každého trochu jsou tak trošičku postižený a je docela dost možný, že kvůli naší předešlé tvorbě, kde jsme dělali challenge a jiný kraviny, tak oni z toho degenerovali a dostali prostě, co mohli dostat? No prostě demenci dostali. Takže buď jsou retardovaný, anebo jsou dementní kvůli naší tvorbě. Jo? Klobouk dolů. Jdeme dál, moc dlouhá otázka, tohle jste od Boleslav. Ne, Boleslavé, sice máš 7 líků na postu, ale je to kurně dlouhý. Hele, tak frére, Nela Táborská, jo? Typka, 7 líků na postu, ale je tady hrozně moc otázek. Umíš plnit přání, neumím, vytvoříš duhu. Neumím, ale hodně kadím. Takže když si představíš, že místo mých dobrý, voníš jako levandu. Očpajs. Kde tě můžu najít? U mě doma. Na levém nebo na pravém konci duhy, tak seš asi retard. Duha prostě nemá konec. Duha je jenom optický klam. Když se dotknu tvého rohu, stanu se taky jednorožcem. Ne, jednorožcem se musíš narodit. Jo, Nelo, další dlouhá otázka, no pane bože. Dane, já nemám otázku, ale filozofické zamyšlení. Máme třetí spolužačku Hanku a zároveň jsme celkem dost uchylný na pandy. Skoro všichni ve třídě říkáme Hance Handa, kvůli pandám mě napadla, jestli bysme nemohli. Jo, bysme se píše dohromady, ne? Ne bysme, ale bysme. Prará. Nemohli Hance říkat panda? Potřebuji odpověď od mistra, díky moc, má to dvě otázky. Četlo by to spíš fanda. A to je divný, no to je hodně divný. Protože mezi pandou a fandou je rozdíl. Hance, handa, panda, landa, fanda, manda. Říkej jak chceš, já to mám u rohu. Díky moc, naschranou. Kristýna, Aneška, máš moc mé, nevadí. Jak moc jste v tvorbě posunuli, jsi spokojenější než na začátku, mám tím na mysli s kvalitou videí, ale s časem a fanoušky. My jsme se posunuli jak v kvalitě, tak i tady, myšlenkově. Takže víceméně ano, jsem spokojenější než na začátku, protože na začátku, co se budem povídat, měl jsem rovnátka, byl jsem retardovanější. Ne, já jsem byl větší autista spíš, předtím jsem byl takhle, teď jsem takhle, jo? Mám tím na mysli kvalitu videí, ano. A i s časem a fanoušky. Ondřej Kings! Nemrzí vás trochu ta sledovanost na těch krátkých filmech? Když už jsme u té sledovanosti na těch krátkých filmech, tak tady mám nejtenčí! Ano, mám tady nejtenčí Spin 7. Dej mi ho do ruky. Acer. Je tenčí než naše sledovanost na short filmech. Vidíš? Acer. Kamo, je to tenčí než tvůj. Acer. Pindia. Ano, to znamená, že se takhle dá vohnout a využívá procesory Intel Core Y. No je opravdu tenký. Ještě jednou, Lukáš. To je von, kamarádi, viděl jste ho? Vy jste ho ani neviděli, protože je tak tenkej. Jo, tady takhle se dá klikat. Soutěž, ano, tady soutěž. Stačí se vyfotit s nějakým předmětem, který je přibližně stejně tenká jako tahle věc. Vyfoťte se s tím, dej to na Instagram. Dej to s hashtagem tenčí už to nebude. Jo, dobrý, a dám tam hashtag tenčí už to nebude, hoďte to na Instagram, sledujte Acer podlomítko check a soutěž platí do 20.12. roku 2016. Ještě jednou se ho vyfotím, kdyby náhodou, protože předtím byl moc velký, teď se mi zdá, je tady větší zima. Tak, ideální tenko si myslím. Jak tenku máte věc vyfotit, tak dole popisku videa jsou rozměry toho z toho notebooku, podívejte se tam, protože když se tam nepodíváte, tak nebudete vědět rozměry toho notebooku, tudíž můžete vyfotit velkou věc jako kráva, ale nevyhrajete, protože jste nevěděli, jaký rozměry jsou toho notebooku, pane bože. Jinak zpátky k Ondřeji Kingsovi. Jo, tak jako samozřejmě nás mrzí ta sledovat na těch short filmech, protože co se budeme povídat s těma short filmama, ono se to nezdá, ale my se s nima dost štveme. Třeba Zdor, short film, kdo neviděl, určitě se podívejte, tak jsme si jim štvali asi 3 dny plus den editu, protože jsme jitrnice a
má to ani ne 50 tisíc. Tak dokonce má 80, ale i tak by to mohlo mít víc, kamarádi. Nemáte plán natočit pokračování nějaké známějšího videa, jako je třeba parodie na YouTubery, 8 líků to má. Lík ode mě ještě. Takže ano, budeme dělat parodii 3, parodie YouTuberů 3, protože trh s YouTuberama na Československu se dost rozrostl, takže teď máme velice dost možností, na jaký YouTuber udělat parodii. Vy nám to určitě můžete napsat do popisku videa, vy nám můžete napsat, na jaký YouTubery máme udělat parodii, do komentářů tam napište, protože budeme dělat parodii YouTuberů 3. Kdyby jsi měl vybrat v soutěži nic než pravda, zda budeš říkat pouze ano nebo ne, co by to bylo? 6 liků. Hele, Jiří, já ti řeknu asi takhle. Je to soutěž a v soutěži se vyhrává. A je to pravda, ta soutěž se jmenuje nic než pravda, takže bych tam musel říkat asi pouze jenom ano. Takže bych si vybral jenom ano, protože ano je pravda. Kolik stá tvůj úžasný oblek a co právě máš na sobě? Jop, je to do vás, 4 lajky. Dvojtečka D. Mám na sobě oblek jednorožce? Tady? Není to dildo? Je to můj roh? Jo, tím se liším od koně, že mám takhle tady vlastně roh. Kdybych byl kůň s dildem, tak jsem kůň s dildem a ne jednorožec, pochopitelně. A co mám právě na sobě? Fusakle a ještě spodky. To je všechno, jako co mám víc mít. Zaprý ten oblek není můj, jo, je ludský a jako ona si nepřála, abych pod ním byl nahé. Já jsem teda takhle, předtím, než jsme začali točit, mě se chtělo na záchod a ono to tady má vzadu zip, tak... Tam je trošku hnědásek, no. Kuba Žakovčík, druhá otázka, kamaráde, vyčerpal si svůj kredit, jo? Tady máš pouze právo na jednu otázku. Ale já si ji přečtu, má to 3 liky. Jaký byl impuls tomu, abyste tolik změnili vaši Ježíš, impuls byl prostě, že jsem mě dostal šok do pták. Podali jste se někdy tak, že byste spolu nemluvili víc jak den? Řekli jste si něco, co vám pak mrzelo? Já to myslím vážně, já nevím, kamaráde, co jsem dělal včera, takže moje paměť je špatná. Navíc jste jsem v těle jednorožce. Já mám vzpomínky, co jsem dělal včera, jako když jsem byl jednorožec. A co jsem dělal? Byl jsem na pastvě a žral jsem tam trávu. Takže nevím. Kdyby jsi měl možnost proměnit se v unicorna nebo v 18 letou holku, co bys si vybral? 3 smajlíci. Takhle, já už jsem v těle unicorna, takže abych si bral tělo 18 letý holky s velkýma a s oholenou a udělal bych si takže to bych si udělal. Co tam máme dál? Michal Horaček, jste spokojní s vaší dosavadní Erikson Papež, nechcete sem točit něco jiného než short film a peč, kamaráde, připrav se, protože zanedlouho se na tom kanále budou dít slušné věci. Kamarádi, připravte se na to, jo? Normálně se potom pohodlně usaďte a dejte si popcorn, protože tohle to bude pěkná nálož do vašeho anusu. Hrali jste mi dětství hry jako třeba Crash Bandicoot nebo Pokémon Red? Ano, protože my jsme už od dětství takový konzolisti, jako já svoji první konzoli si pamatuju Segu. Ondro, jakou jsme měli první konzoli? Segu. Segu, přesně tak. Potom jsme měli PlayStation 1, 2, 3 jsme neměli, měli jsme místo toho Xbox 360 a teďko máme dvě PS4. Dvě. Takže ano, Crash Bandicoot jsme hráli na PlayStation 1 a vlastně jsme měli ještě dva Gameboye. Víš, co si myslím? Že jak mám na sobě ten oblek toho jednorožce, tak cokoliv řeknu, tak nemůže být vážný. To prostě nemůžeš říct vážně, kamer, že vidíš fréra. Polonahýho fréra v obleku jednorožce, jak tady odpovídá na retardované otázky, tak nic nemůžeš cítit vážně. Krom tý soutěže, to je fakt vážné. Dole v popisku videa. Natočíte někdy Try to Not Laugh Challenge? Nemyslím si, máte nějakého peta? Já mám rybičku Boba, je to peta útočník, tak se jmenuje ta jejich rasa a Oňa s Lucou mají... Koho máte vůbec? Králíka, a jaký to je králík? Zabiják. Je to králík zabiják. To nevím, kde mi vždycky přijde, tak mi čuchá nohy. Měl jsem možnost se znovu narodit, vybral jsi být holkou či klukem znova? No takhle, kdybych se znova narodil a měl bych tu možnost, tudíž já bych se asi narodil a věděl o tom, tak bych se asi rozhodl být holka, protože jsem věděl, že jsem byl kluk a vím, jaký to bylo být v klukovém těle, tak bych se ano, samozřejmě rozhodl být holka, protože jsem holkou ještě v životě nebyl, takže bych se znova narodil v holce. Jo.
Ale kdybych o tom nevěděl, že jsem v předešlém životě byl kluk a narodil bych se to, tak já vůbec nevím, čím bych byl, protože já bych asi holka být nechtěl, protože holky většinou bývají znásilněný, jo. Takže bych fakt holka být nechtěl, ale ono občas i kluci bývají znásilněný, jo. Takže ono je to takový, jako že bych radši možná byl třeba orangutan. Orangutani jsou docela dobrý a jsou i chytrý. Já bych byl delfín, ten je chytřejší. Bych takhle prostě jenom skákal, kámo, ve vodě. Lovil slabší ryby. To bych dělal. Proč už nemáte vtipná videa a věnujete se jen nudným bezvýznamným prvkům? Tak ho, Nikol, až se tě najdu, tak tě zbiju! Ne, já ti nebudu urážet, víš co, Nikol, asi máš možná pravdu, možná bychom se měli nad sebou zpytovat, ale já si myslím, že to video je dost vtipný, naučný a dokonce i soutěživý, takže... Ondra Rejža už tady seká si svůj krk, což znamená, že to mám ukončit, já moc krát děkuju, když jsi se díval na naši ASK, doufám, že to byla sranda po dlouhý době. Asky by možná mohly vycházet časí, kdybyste chtěli, napište to do komentářů i s tím youtuberem, na který chcete udělat parodii. Jo, přesně tak a příští zase čus u dalšího videa. Trošku si to zaprděl, máš to spocený, jo, nevadí, já ti to vyperu, dobrý. Já tě zabiju. Finish. Ty krása.